Takže čau lidi, vás vítám, tady máme další video na lidi a já to tady nebudu okecat moc a jdeme na to. Lidi, dneska se chceme dostat do toho tunelu konečně, dneska se tam, ne do tunelu, do kanálu, dneska se tam chci dostat. Ježíš, tohle jsme viděli. Takže první den. Jako první musíme najít páčky. Snad nebude žádný, což nebude snad žádný problém. On je hned tady za dveřma. Jsem ho viděl. Lidi, ona byla za dveřma. Na chvilku jsem to stoupil, protože jste slyšel, já jsem tady nějaký fukání, já mám tady zaplý hodně, já tady mě nevím, no. Teď musí přijít. Haló, Ivonan. Lidi, kde je? Lidi, ona tady nikde není. Kde je ta Ivna? Mě zajímalo, kde je ta Ivna. Rychle! Dělej! Dobrý. Ty vogo, ona je tady, já jsem slyšel. Ta hudba, to je creepy. Dobrý. Dobrý, chtěl jsem zavřít lidi. Teď musíme sakra běžet. A! Dobrý. Vypadá to, že jsme v bezpečí. Rychle. Lidi, já musím jít. Lidi, rychle. Lidi, dobrý. Jsme tady. Lidi, to je ten kanál. Lidi, tohle je hustý.
Dáme sem do té zelený. A teď lidi vylezeme nahoru. Co je? Tak už můžu jít. Lidi, jsme v tom sklepě. Jsme tady, lidi. Ne? Lidi, chápete to? Jsme tady. Lidi, tady to je ten sklep, vždycky, kdy umrzeme. Vidíte? Cože? Není možný. Tady to nemůžeme zmáčknout. Lidi, tohle jsem vám chtěl dneska ukázat. A tohle lidi, někteří z vás to neviděli, a někteří jo. Jsme venku lidi, my můžeme klidně i ujet autem, ale to uděláme příště, protože to nestihneme. A lidi, já si myslím, že takhle to můžeme ukončit, takže doufám, že se vám video líbilo, tak dejte like, jestli ne, tak dejte dislike a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čau.